Protože nepísali jsme náhodou na Facebook alebo někam, či? Abo na Twitter? Tu je DG. A víte to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Kápu, máš to těžký. Co budeš pít? Kolu. Dostaneš panáka. Počkej. Pozdě. To je kokot. Tak, na ženské. Takže jsem tam připadl vodku, hej? Máte to zpravit tak, že si můžeš vybrat, kterou chceš. Fešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Proč tak nahlas? Ahoj. Ahoj. No? Pěkné líčení. Jo, ne? To je kop, počívaj. Už jsem zabudl na to, jak je ten jeblý, ten čo rozpráva. Já jsem asi fakt zaujala, co? Pojď, dáme si něco. Rande v klubu, to je jako vážně? Jasně. Pití, tancování a tak. Zabudl na to, jak je on kokot, co to vymyslel toto. To je lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Něco nám vyber. Kámoš dělá tady barmana. Tak ty jsi barman. Dám ti vodku. Hele, čím dřív se opiješ, tím to s ním bude snesitelnější. Stačí džus, dík. A tobě? Tolik. Je to pako, ale mám ho rád. A proč ti škádí? To on tak dělá s každým. Ale nedělám. Počkej. Úplně jináč by to bylo, že? Garantuji vám, úplně jinak, daj to blíž. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchod. Za 5 minut. Ne, já nejsem ten, co by se... Ne, ty máš čistý úmysly. Na koni, v bílém jsem krále. Čo ti, jebe mě jen mají za něho zlé a kokot. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak se tam máš dál. Povídání o rodičích, muchlování na kanapě. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuju pořád. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Takže novinářka. Čet Boldotik. O čem tak píšeš? Boldotik. To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. O čem myslíš, že mluví? Ti dva. Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá. Ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou to? Mladou? Nějakou? Jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Klídek. Co je? Čo? Počkej. Počúvaj, naschvál? Tvoje přítelkyně, co ta by na to říkala? Naschvál jsem nevybral nič. To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou mám a ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a budu vypadat nějaký kudáčí. To je koko, úplný. Tak radši vypadat. Naschvál jsem, že se vypadat, že se nedotýká vůbec. Promiň. Na čem? Mocík můj, ty jsi mi nezavolal, odkdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak si přestal hledat tu svoju pravu. Můžeme zazpomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když tu chvíli zostanem? Ne. Čo? Já tě tak ráda vidím.
Ne. Če je? Jaj, aha. Tak já se najdím pozdější. Tak to... Pázať, ale miláčik. Dobré? Říkám, že nestrácíš čas. Já jsem tady jenom... V pohodě, každý svýho štěstí. Pojď radši tancovat. Neschopný? Chalani. Tak... OK. Pravda je taká, že jsem v životě nebyl v takej situaci, že by som... Klikol jsem tam. Ako, robíš si piču? DJ nejak vláze. Jaké tanečky? Jaké Miket, napajčený na byte v Prahe. To je. Ty kokos, to čo bolo leto? Hej, ten pohyb s tým prstom, ty kokos. Víš, že by bola jeba? Keby tam proste zajebe ono Jožina z Bažina. Tak jo! Tak jo! Tak já si dobré věci! Tak fajn! Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. Tak můžeme jít. Keď nerozpráva, nehýbe sa, vypadá pohode. Škoda, že keď otvorí tu... Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Sluchatka, víš čo, Philips, ale není povedať, jaké presne, lebo neviem, jaké má označenie. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Nefascinuje tě to noční město? Co ti je? Tolik světel, za každým jsou lidský osudy, proplítaj se. To mě zajebal. Neblbni. Ujede mi autobus. Čo, počkej. Počkej, nechoď ještě. Ráno mám u závěrku. No, tak to můžeš napsat u mě. Ale tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jedno chodící kliše. No tak ale to já nejsem, to přece. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Čiže realita byla... Doprovodím tě. K autobusu. Tak stejně tam musíš dojít, tak aspoň budeš mít společnost. Dobrou noc. Mission failed? You have failed this city. Ok, čo... Ono sa nejde baviť s nikým. Yep. Next game. Penáze, mám penáze. Tohle musíš dělat schválně, přiznej si. Úplně by to bylo. To není vůbec možné, aby něco tak hlupého a pomalého žilo. Ticho. Mě to normálně fyzicky bolí, jak si tupí, udělej si k test, budeš první člověk v mínusu. Nevím, co s vámi to baví, to se to hraje trash, rozumíš?